Ne, tak to hoří nějak. Jo, dobrý, už ne, trvě skotkom se. Jezli... Odkom. Co? No to je rozbitý? Ne, ne. Ne, není. Žád nemůžeš vyjít, ale... Čeho, on to je pro dva? Tak jenom z toho teleskopu. Ne, není. Co se tě poslal? Dobře. A nevím, kam mám jít. Co? Já budu byl tady. Dobrý. Co, jak žiješ? Co, jak žiju? What? Tady to jde, ne, tady to. Jde to tady? Přes auto? To, kde to jde, co? Aha, tady se to, to, ono to otevřilo dveře normálně. A mám dvě hvězdy. Tak je. A kde jsi? Co se z toho právě? I am heavy weapon, son. And this. Vlak? Čus. Kurva, mě to nebral. Oh, wow. Pojďte se. Oh, wow. Aha. Je mise v tom? To ne. To si děláš. A moc to vám nahrali. Kam? Co se... Dobrý. Co? Co? Kdyby Dalibor nebyl na... Kam? Co se... Dobrý. Ty, to je takový idiot. Zabil jsem řidiče. Ahoj Tomáš. Ahoj. Já to nevím. Pane bože! Lukáše ve mně, prosím. Skoro. No, vzal tě, no. Ty jsem tě netrefil ani, ale... To je takový simulant hrozně. Dík. To je synonymu. To je idiot. On to... Co? Ty jsi... Dík. Čau. Co? A blять. Jo, Dymo, zaparkuj tam. Jo, jenom Dymo chci. Oje, fej. Doslova chodí na tělocvik vedle mě, co? Můžeš se trefit, nebo někdy? Ne, prosím. Co děláš, prdne? Pro mě to je. Ne, tohle tě neodpustím. To auto už bylo v tak dezolátním stavu, že jsem se ho chtěl nechat. Tak jsem to nedal. Aha. To si děl. To boj surfers. Co? Co? Nice, to mě. Hej, počkat, není fake taxi jako... England? Spíš UK? Depends, no. My máme public agent, ale? Dobrý. Jo, jo. Alo. Ale to slova. Jdi tě autobus. Dalibore? Dalibore. Ano, kluci. No. Mám přívěs. Jako tady, prostě. Ne, to za tebou. Já mám přívěs. Takový to tam, kde jsou gangstři. Máš trailer a kde máš teaser? To kurva mě. Podle zadku jo, ale podle předku ne. Probuď. Jo, kam. Co? Ty běž na tom přívěsu, třeba ti to neschodí. To je. Já se děl, ty vole. Dáme Overwatch? Dobre, ale. Nebo Euro Truck Simulator, no? Co se děje? Co to kurva? Já jsem to viděl. Viděl to černokal. No zase černý, vole. Dobrý, dobrý. Plynul z provozu. Pořádku, já to chápu. Podle mě tam žádný autobusy nebudou. Ne, já chci zkusit úplně tu nahoře, tu prostě. Ok, tak asi jedem za váma nějak. No Dymo, když tak na Veleslavíně jezdí 119. No dobrý, no tak dík. Kdo mě zaměřuje?
Ježiš. Jo. Jo, ty máš černobok. Ta lampa, ne. Ta lampa je vzoru nohama. Děkuju. Cože? Kdy lidi v Ohio dělají fuck you. Tu je mačetu. Jak? Jak? To byl setup, jak svině. I'm a thing golfy. Když bych chtěl za břicho, kámo, kdybych se nepoblej. Co? On se netrefil, ty tak. On se trefil, ale ono když... Jo. Proč hoříš? Týpek ani nemůže stát, fuck. Fuck off. Chili house, jdeme... To chili. Trošková restaurace. Ne, on do Rangoon. To je Dance of Ohio. Je to pro dva? Je. Ne, to byl se to pusy jak tam. Svině. Ne, kámo, přestaň Lukáš, já to nezvládnu. Na divický jsem tam kus. Z divický jsi na strhu, jsem slyšel. Tady je inverze, kluci. Ty sráči. Ne, to je tak jak strašný. To má? To už život není uspořádný. Sir, get down! Get down! Já odbím, nepřepad se. Ty svině, a to se nestihli. Jsi magor. Kurva, to má malý range, to prdě, musí být precizní. Yep. Co to bylo za tanec, ale no. Co? Proximity. Je tam pořád ta proximity, Maňa? Ne. No, tak byla. A nebo vedle policajní stanice. Dole. To prdele. Jak populating lobby, vole, co to je do prdele, proč tam mám tu message to man? Ne, tak to prdele. Zase. Ty svině, já se popadám za břicho, ale ve hře. No nic. Co? Já už jsem se bál, že to má na něm oči, ale... Cože? Nebo ani garáž zónem? Ty sráči! Já ho jde odbude. Idiot. 500 tisíc to stojí, Ondro. No, já to vidím. Demo, jaký si bereš? No, žádnej, no, na to. Oh, jdu pro prison bus. Ježíš, Maria. No, já budu řídit to. Kam zatáčím? To je německý. Co to kurva, mě najednou vyndal z auto nějaký negr? Jak se můžeš sám vyndávat z auta? Ne, on to udělal. Ty seš tak pobil, kámo Lukáši, já tě, ježíš, Maria. Co si děláš, prdeme? Proč by to bez zíle, ale všichni černoši? Tady v pravé podáč, mám najít. Jsi jistý, že se tady spal, ne? Co? No. Autobus. Kde? Kde to ukážu? Na priznu. Jo. Priznu se spal. No ano, jsem tady, ale já ho nevidím. Úplně uvnitř. Jestli by jak ho kopne do hlavy, to je tak skvělý. Těma prvníma dvoma vratama. Tam není. Kde můžeme? Jdeme za ním, ne? Nevím. No, za ním? Na mě dali bore. Ještě stíhám. Cože? Počkejte na mě. Červenou, ale... Jo, tak jo. Jak launching chceš? Ne, zaparkuj. Ty vole. What? Ne. Ty jsi měl najet víc. Co? Kurva. Jsi mě někam...
tam, ne? Snažím se dostat do Prismo, no to není úplně. Kdo mu dal řidičák tomuhle autobusákovi? No zatím nikdo. No, vidíš to prase přede mnou? To je jaký pražák skurvenej. Bez blinkru tam, no podívej se na to. Co to je, kurva? Kamu, ukáže víc, co se mi jednou stalo? Takový ty elektrický skútry. Ježišmarja. No, tak já jsem čekal na semaforu a Borka normálně jela na červenou. Jsem myslel, že je jako kolo nebo co, nebo koloběžka. Tak prostě to povolilo a ten Jisus... Tak... No jak, počkej mě, ty počkej mě, já jsem blíž k tomu. Ne, ale ne, já říkám počkej, ale kde seš? No já jsem mu priznu. Se dotýkáme do sebe teďka, ale... Tome, to je gej, nedotýkej se mý autobus, nechtík. Tome. Kurá, krávo. Poprdele, ne. Můj tě mohl přijet zaparkovaný autobus. Proč ne ruku? Počkej, tam v tom autobusu nejsou dveře doslova. Dozadu. Jsou? Nejsou. Tak nejsou. Hej, to má velký autobus. Ten Boris mi začal říkat, že něco, že... Prostě ona tam dělá nějaký sračky, tak on že no, jako ukažte si na ní. Ukažte jí prostředníček, vytrupte jí, vystupte, ohněte jí čelist. Já ti můžu připínat rádio, ale jsem pasažér. Tak si prděl? Autobus? A myslím, že za jízdy nemůžeš mluvit s řidičem, ale asi... Můžeš, kámo, kámo tam capci občas sedí a mluví. To ale jde se. Tomáš, ty co říkáš na tohle? Koukni na mě, já tomu nemůžu věřit. Ty jsi... Ty jsi zhrábnul do prdela, teď si to... Ty to na to říkáš. Co? Já to je. Fuck off. Jako můžeš v pohodě jet, já nespadnu. Dobrý, už nemám pozici. OK. Hej, Ondro, řeď ve first person, je to lepší. To je salut? Ano. Nice. Já nevím, kde jsi to měl. Co? Bylo tak, co? Já jsem chtěl nastoupit, Andro. Tomáš. Já ti neviděl. Máš měnit dopravní společnost. Hej, co děláte, kurva, v tom autobusu? Utoč se doprava ve first person. Co ty? Jako já jsem chtěl čuchnout mojí palce. Fuj, kurva. Ty prase. Kdybych nechtěl přijít. Lepší než tvůj pětý obličej. Už jeden, to byl červený. Já si. A tak dobře. Tak jo, tak se připravíme, Vytáše. Okej. Okay. Ne, to je červeně. Jsem udělal 360. Za trup. A pak jsem nekoknul do ksichtu. Čekat? Mám nápad? Ne. Debil. No to je strašně teplý, já tě musím vyhodit, promiň, Andro. Já nevím, třeba ten... Kde ten Dalibor jede do downtown. Jedem nebo? Co Andro? Hezký. Proč tam sedí pořád? A, tady je to hodnější. Didn't even face me. Co se stalo? Tak, jedem? Co? Co? Kam to neviděl? Počkej. Nemá žádný balans. Jedu. Au. Co? Co? Já se klepu. Za to mohu vám. Zkazil ti úplně. No a ne? Tady je nějaká celá, kde je napsaný horny. Cože? Kde? Napravo. Ten... Ach jo. Takovým idiotům prostě nedomluvíš. Kamu jeden, vole, jsme na nájezdu, teď nemůžeš malit na jedničku. To se má přede mnou auto. Ne, dobrý. A já říkám, já si potřebuji změnit zbraně. No, zastavíš se. Bez žádných blikrů. Ale nemusím ho dát předem? Já jsem si vytvořil, tak. Já pojedu pomalu. Kamu! Co?
Co se děje? Dobrý, vole. Kámo, jste v pohodě? No. To vidím. Vole! Kreténi. No rovně, rovně, co to máš? No jedem. Dobrý, jsi jedil. Tam je stavka. Jedem. Oni ti nezastaví. Zastavilo. Co, jak jedem? Co to bylo? Chceš jít tady nahoru? Nejíždíme, nejíždíme. Jedem, jedem, jedem. To stíneš teďka. To je divoce. Nalevo. Tak to se zjímá, jak to tady vyberu, okej. No to slovo. Se vyber. Jedno mi. Ano, to je asi nejím pojedat. Jako to máš, to si děláš prvně. Trochu napravo. O, dobrý, stačí, stačí. Pořádně najedu. Počkej, stůj, stůj. On to dal. Teď nahoru. Nejdu nahoru? No, tak Ondro, fakt good luck, ty vole. Co? Tak. S Bohem. Ne. Oh well. To si děláš. Počkej, ne. Pravý. To prdele. Dík. To prdele. Já to nevím. Tak další pokus? No teď teďka se najď na tohle, ale. Ne, ten autobus. Počkej. Nemá šanci doslova. Kamu... Co mám teď dělat? Co doslova? Není to se dělá, mám to. Já jedu zatím okolo. No bože, já měním řidiče. Já jenom měním pojedu okolo. Okej. To jsem nechtěl. Hezky zalkáš, puši. Jo, už jsme nahoře. Nahoře ří? Je to na tobě teď. Na turu na já se jdu odpočinu. Watch your step. To jak se nastoupil, ale... Fajn. Ukáči? Se možná převrátíme tady. Remenet. Co je? Konečná. No, tak. Takovýhle kopeček to nevyjede? Tak jsem nasoupil. Tome? Jevka? My? Počkej, jo. Ty jsi tam, no prostě vletíš, já nevím. To si děláš prdel. Zapněte Radio Los Santos. Já musím tohle vyzkoušet, ale... Můžu nasoupit, radio... kurva? Fajn. Co? Co? Kámo! Lukáši? Právě. Jo, ahoj Tomáši, to jsem dělal neviděl. What? Počkej. To se kurva děje. Ne, počkej, možná tam můžeš nastoupit, Ondro. No tak to... To asi ani ho, ne? Ne, ty mě vrací zase. Já jsem se sednul dozadu nějak. Víc. Ne, co? Tome, what? Já se potřeboval vycouvat. Děkuju. Takže mě nebo dobrý. Počkej, Tome, počkej. Já se tady otočím. Ne. Já se najdu jenom. Tady není přechod. Jo, ne, tohle nemáš. Pojď, pojedem za nima normálně. Co to kurva? Tak jedem. Já mám. Nohu splednu. Podřadím se hezky a... Hmm? Plnej volám. Nechcete mi přivízt ten prison bus? Okej. Okay. Odvízt YSL. Ty jsi čurák, ty jsi za to pochopil. Tomuško, co? Nevím, kdo tam dal tu minu, ale asi dobrá práce. No, co je povedl nás. Tomáš, kdy jsi tam dal tak minu? Aspoň mě vyveď na cestu, na main. Já jsem nastoupil, a? Fajn. Co to máš s busem? Jo. To máš s busem? To máš není s busem teď. Já nevím, co mám s busem. No jo. Vidíš, takhle musíš to vybrat. Já stojím? Jo, dá se ten autobus, tak jde dolů. Mám to na sobě?
Ne, nemám. Ne, nevím, co na sobě. Ty vole. No totální, ty vole. Bliď. Andro. Andro. Na tebe. Chybej se, demo. Jo, tohle. Ne, já jsem to... Nestihl. Ha? Já se nebojím. Oh no. To s... A on nám daroval se auto, to tak. A? Vyskoč na čemu, ze předu. A pak znovu. Co? Jsem se netrafil. Ježiš. Co? Tak co za Ondro, ne? Jo. Tak čau. Počkej, co, jak hraš? What? Já to nehrám, to se... To jsem dělal na motos, ne? To tam holí. Co to kurva? Pakat. Co? Ahoj, Ondro. Aha, on vyhrál. Co, Dimo? Najednou nejseš tak cool. No, tak... Remíza? Co? On má někdo přesní dávku. Řidič je ale strašný. Tady je přechod, ne? Jo, no, jasně. Kámo. Už mám policajty. Tak kdo nastupuje? Dobře. To si děláš, prdla. Proč mám policajty, what the fuck? Záleží. Jdeme, nastupuješ? No tak to si dám, kluku. Pojď sám. Andro, nastupuješ? Já mám policajty. No nice. Andro? Ach jo. Na to. Co? Už nebudu. No počkej. Jo, co? Na to. Kamo! Kamo! No konečně. Kde je Lukáš? Jo, tady. Ach jo! Proč co? Proč vypadáváte? Lukáš, co se děje? Poslední šance nastoupit. A jdu pryč. No, to jak se trefilo? Ondro, nastoupíš nebo ne? A já jedu pryč to. A kdo za to může? Jeden pro ten tady. Ten jedin s tou Stanganou, vole. Stangana? Jako ten na kempování? No ty se hodně zkoušli, já čekám na to zamíčky. Kamo! Nastupte. A já jsem nechtěl vystřelit. A jeden pro ten nebo. Aha. Aha. Já tady. Co se děje? Kde? Co se děje, vole, prosím? Nastup. Mamo. Jenom to těm Daliborem konečně? Co se stane, když vystřelím s tím? No, zkus, vole. Počkej. Co jsi zůstal? Jak to jsi zůstal? A zase mě. Je to i...
Kde je to auto? Takže do města a pak prodali bude. Ne, počkej, já svou zkusím pomoct, no. To si děláš, prdel. Proč mě používáš jako štít? Typle. A proč to prdele. Tak, já ho snipnu, no. Aby se respawnul a neupknul. Děkuji. Ne, ty řidiči tady. To si děláš, prdel. Je to dolů pod most. Můžu jít bez toho, aniž by mě... Já jsem trefil toho policajta, to si děláš, prdel. Mě zachránil. Tak já si můžu jít pod mostem. Já taky. Tak čekám tady na vás pod mostem. Vzduchu? Ty hajzle. Máš to. Já jsem to mesnul. Prdele. Já jsem výpověď. Děkuju, Ondro. Děkuju za snahu. What? Jak to? Co? No, moje hlava. To se asi postrám. To dáme v pohodě. Nejdeš tak jako... Uděláme bumbát. Ne. Nech to. Zvolím, Ondro. Ty idiote. To není možné. Máš to. Co? Ty sráč. Jo. Ne, ty jsi tak mobil, zkoušej. Jak to, že jsi furt na korbě? No já se chci pomstit Lukášu. Kde ten Ondra? Tady. No, můžeš nehrát ty policajty? A jedem. Co, kde je Lukáš? Kde je Lukáš? To bude v kolek tohle. No ale doslova. Dalibor je vzhůru. Co jsem dělal ten Dalibor? Dalibor. Jo, tak... Amo. Dalibor je vzhůru. Uhuuu. No to se nepotrnkoval sám sebe. Já si můžu spavnout auto aj za dvě minuty. Už asi není vzhůru. Co? Držu mu. Dobře. Ahoj. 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 Co? Co? Ty jsi mi dal pistě a dal mi to šok? What the fuck? Jsem ti dal big shot. Mm-hmm.